I když jde všechno podle plánu, budeš mít dítě. Ještě není pozdě. Jaký je to pocit? Hodně silnej. Na zdraví. Změnit svůj život. Co si dáš? My dva se známe? Stačí jenom... Riskuj, využij šance. Uvědom si, že je ti 29. Vybrat si ten správný směr. Ženo! Co mám podle tebe dělat? Všechno si zničil! A můj bože. Poslední polibek. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.